Kapitola 0 až 15b, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Zase pyramidy, ale teď je tady nápověda, která není tak jednoznačná. Hm? Tak se pustím do první pyramidy. Jak budu uvažovat? Raději budu sčítat, než rozkládat. 1 plus 0 je 1, takže položím cihličku na ten příklad. Tak a teďka tady rozkládat. Jak rozložím jedenáctku? Na něco a jedna, takže na deset a jedna. To se rovná jedenáct. Je to dobře? 11 plus 1 rovná se 12. Bez vás kontrolovali jsme. Teďka druhá pyramida. Jak budu uvažovat tady? Sčítat nikde nemohu. Musím rozkládat. Tak, tady to vypadá zajímavě. 10 rozložím na 10 a 0. To je jednoduché. Jak rozložím 11? 11 rozložím na 10 a 1. Jedničku rozložím na 0 a 1. Tak, opravil jsem druhou pyramidu, jak budu opravovat třetí. Zase Prohlížím, sčítat se nikde nic nedá, musím rozkládat od vrchu. 15. Jak rozložím? 15. Na něco a 13. Takže to mně chybí. 2. Zkontroluju. 2 plus 13 rovná se 15. Můžu si to otočit. 13 plus 2. Ano. Tak, a teďka budeme rozkládat. 2 rozložím na 1 a 1. No a tady mě zůstala 12, patří sem. 13 to rozložím na 1 a 12, když si to otočím 12 a 1 je 13. Výborně. Opravili jsme další tři pyramidy a teď se do toho puste sami.